Dobře, koho tu dnes máme? Zombie, Wednesday a netopír. Počkat, to je Dracula. Nevypadá příliš šťastně z toho setkání, ale všichni tři jsou přátelé v neštěstí. Chystají se nastěhovat do nudných, stejných domů. Kluci, mám pro vás nápad. Každý nudný dům se může proměnit v super cool místo. Jste připraveni to zkusit? Začněme. Doručovatel je tady a přinesl vše, co potřebuje. Chudák! Na takovou objednávku rozhodně nebyl připravený. Jen se snaží poděkovat. Neboj se, a ruka je přátelská. Pokud nezačneš křičet. Ach ne, je uražený. Kluci, není divný on, to vy jste neobvyklí. No tak, rozbalte krabice a pusťte se do práce. Jsem opravdu zvědavý, co je uvnitř. Wednesday, jdi první. Můj bože, vytáhla plamenomet. Co plánuješ? Malování stěn a jejich opalování není úplně to samé, i když zombie to zjevně vidí jako příležitost flirtovat s Drakulou. Miláčku, zapomněla si? Je ledově chladný, miluje jen sám sebe. Wow, to se opravdu povedlo. Středo, jsi opravdový genius temného dekoru. Ty kosti vypadají strašidelně, ale jsou super stylový. Vím, že tady nekončíš. Co bude dál? Pár kouzel a pavouci začnou střádat své sítě. Děsivé a krásné zároveň. A pomocník také pomohl. Přidal svůj vlastní malý dotek. Nádhera! Počkej! Zombie ti krade kost? Vážně? Žvíká tvou dekoraci? Středo, nezlob se. Možná ji příště prostě nepozvi. Teď je řada na tobě, zombie. Do práce? Telefon? Vážně? Zajímalo by mě, komu voláš. Co se děje? Odkud se bere ten smradlavý kouř? To je strašidelný náhrobek. A kdo je tenhle chlap? Počkej, to je ten chudák doručovatel? To je tvůj kamarád Ted. A vylezl, aby ti pomohl s renovací. Dobře, podívejme se, s čím přijdeme. Zatím dobré. Zelená barva, přesně jako bažinová voda. Žádný štětec? Žádný problém. Nálada je skvělá, dům se stává roztomilým a světlým. Ale koho tím klamu? Teď přijdeš vína. Velmi sladké. Vůbec ne strašidelné. A co je nejdůležitější, zombie to miluje. Jsi úžasný pomocník, Tede. Co teď vytahuje? Dal mech na střechu a dokonce ti našel skvělou ceduli. Teď, Tede, zůstaň tam a drž to. Vědí vůbec holky, co chtějí? Ne, přesně tak. Takže hýbej tím znamením, dokud se zombie neunaví, nebo dokud se neunavíš ty. Dobře, zombie, Ted je oficiálně bez síly i trpělivosti. Co to je? Špinavé vlasy a odpadky? Ale Ted vypadá opravdu šťastně. S Bohem, Tede. Odpočin si pod zemí a vrať se na kolaudaci. A zombie se přesouvá k dekoraci svého nového domova. Let's go! Zabedňování oken. Mech by měl být všude. Muchomůrky rostou z jejího ucha. Pěkné, velmi hezké. A červ k obědu. Je tak čerstvý a chutný. Drákulo, ty to prostě nechápeš. Zombie miluje červy, stejně jako ty miluješ krev. Malování domu krví je pro někoho jako ty, dráku, perfektní volba. Za prvé, je to super stylové. A za druhé, je to lahodné. Pracovali jste a zároveň si dali svačinu. A jako dezert, netopíři podle originálního receptu. Lampion ve tvaru upíra a cedule světlo není povoleno. Velmi. Co? Nechceš pozvat zombího? Ach, draku, z tohohle se nevykroutíš. Dobře, přátelé, nový úkol. Je čas vyzdobit trávníky před domy. A věc už připravila model svého vlastního útulného psího domečku.
No tak, Wednesday, nebuď líná. Pink přinese všechny materiály sama. Pust se do práce. Věc se prostě nemůže dočkat, až se dostane do svého nového domu. Dobře. Prkno k prknu, stěna ke stěně, střecha nahoře a Think má nyní malý útulný domov. Ale Wednesday tam nemůže přestat. Udělá cestu k domu z obrovských těžkých kamenů. Přidá pavučinovou dekoraci na plot. Ale počkej, proč potřebuješ tu strašidelnou lebku? Aha, chápu. To je poštovní schránka. Je velmi kreativní. Drak se také snaží. Má poštovní schránku ve tvaru rakve a koberec vedoucí k domu je také červený. A tady přichází první dopis. Miluji tě. Od koho to může být? Zombie. Obávám se, že nemáš šanci. Přijmi to. Nejsi jeho typ. Zombie je smutný, ale promění poštovní schránku v konvičku na zelenou. To je praktické. A tady přichází pošťák. Ahoj, kámo. Středo, jsi docela populární. Znát tvůj tanec. Jsi hvězda, i když velmi chladná hvězda. Zombie, prošel přímo kolem tebe. Možná splýváš se svým domem, nebo tě Wednesday zastínila svým dokonalým stylem. Zombie, nikdo tě nenaučil práci věci? Ještě, že to pošťák neviděl. Drák, ty máš taky dopis. Co se děje? Jaký zvrat. Pošťák kontroluje Drakulovi tesáky. Zbláznil se s kladivem a teď s motorovou pilou. Proč potřebuješ kleště? Očividně nevíš, jaký je drak, když je naštvaný. No, teď už víš. Utíkej, dokud můžeš, než se naštvou i ostatní. Jaký krásný den. Slunce svítí tak jasně. Každý miluje slunce. Každý kromě Drakuly. To je pravda. Draku, je čas udělat si doma útulno. Žádné překvapení. Červená barva se opět objevuje. A teď už slunce pro draka není problém. Protože okno je úplně natřené. Pokračujme. Červený koberec. Červené závěsy. A na stěně portrét jeho milovaného dědečka. Skutečný svůdník potřebuje zrcadlo. To je velmi důležitý detail ve tvém domě. Vím, Draku, mohl bys sedět před tím zrcadlem navždy a obdivovat svůj neviditelný odraz. A teď trochu pohodlí. Lehnout si do rakve se svou oblíbenou hračkou a trochu si zdřímnout. Co by mohlo být lepší? Zombie? To je odvaha. Ale opět je srdce zlomené. Přestaň být smutnej. Raději se dej do práce a udělej si doma útulno taky. Počkej, jsou tvoje skvrny od soplů taky jasně zelené. Rozhodl ses je rozetřít později jako barvu? No, upřímně, nevypadá to vůbec špatně. A setřást ze sebe špínu přímo na podlahu pro ten útulný pocit. Dolů? Ne, není třeba. Chytrý tah. Co dál, zombie? Televize. Vypadá to, že si zařizuje vlastní domácí kino. Pohodlné křeslo, stolek na občerstvení a na zdi portrét Drakuly. No, tak si asi sněte dál. A chápu, zombie si dělá vysokou školu. Ale buďme upřímní, to se asi moc nestane, milá zombie. Zvlášť pokud ráda vaříš oběd ze zbytků nalezených v odpadcích. Ale zombie vypadá dokonale šťastně. Roztomilý malý domek, chutné jídlo a náš kanál, to je její malá, tichá radost. Zajímalo by mě, jak si Wednesday vyzdobí svůj dům. Vsadím se, že stěny budou černé. Vidíš? Říkal jsem to. Přísné a elegantní. Nice. Koberec na podlaze. Samozřejmě je také černý. Co teď plánuješ? Proč lepíš na zeď neonové proužky? Bavlna nahoře a černý sprej? A co z toho dostaneme? Wow, Wednesday, to vypadá úžasně.
Ale Wednesday tím nekončí. Knihovna a extra útulnost, dekorace z malých kostřiček a portrét jejího milovaného krále. Noční stolek s krásnými, super stylovými předměty. A je to tady. Kreativní nálada se dostaví. Ideální čas sednout si a napsat román. A o čem to je? To je zatím tajemství. Co si myslíte o našich útulných domech? Stiskněte tlačítko, to se mi líbí, pokud byste chtěli mít sousedy jako já.